Pěkné odpoledne, krátce po 14. hodině, dámy a pánové, vážení hosté, bych vás co nejsrdečněji jménem podnikatelské platformy Helas chtěl vítat na dnešním online webináři. Mé jméno je Josef Kudrna a jménem podnikatelské platformy Helas a také její zakladatelky Heleny Kohoutové plníme to, co jsme vám slíbili v této nejisté době. Se ze všech sil snažíme zůstat s vámi v kontaktu a proto přicházíme s online talk webinářem z pohodlí vašeho domova a doufám, že za vůně vaší domácí dobré kávy se můžete zaposlouchat do povídání našich hostů tak, jak jsme slibovali a tak, jak naše online webináře už probíhají. Dovolím si upozornit pár technických záležitostí na samý úvod, který si vlastně můžete přečíst i na tomto prvním slajdu. Celý tento online webinář natáčíme a bude zveřejněn. Samozřejmě budeme velmi rádi, když to nebude pouze pasivní poslouchání, ale můžete se v průběhu toho webináře zapojit, můžete posílat své dotazy do chatu. Já na konci toho povídání, toho dnešního webináře, vybídnu ty z vás, kteří byste se chtěli zeptat na nějaký dotaz, abyste prosím představili svoji společnost a také dotaz, anebo v průběhu webináře, v průběhu povídání našeho prezentujícího můžete zasílat dotazy do našeho chatu, který tady uvidíme. Pro kvalitní poslech si prosím stište mikrofon a pro vaše soukromí doporučujeme si vypnout kameru. Rád bych zdůraznil, že tento webinář realizujeme na systému Microsoft Office 365 Teams. Po webináři vám zašleme spojení na licenčního partnera Microsoft, tím je společnost DAQVAS, který vám případně ve vašem zájmu pomůže s jeho implementací. Tak, dovolte mi pár slov k podnikatelské platformě Helas. Mnozí z vás samozřejmě se potkáváme, známe se. Dovolím si zde hovořit už slovy Heleny Kohoutové na přátelské bázi. Podnikatelská platforma Helas funguje od roku a tvoří se od roku 1997 a má celorepublikový charakter. A koho združujeme? Združujeme právě vás, které v tuto chvíli nevidím z očí do očí, ale vidím, že jste se přihlásili a že jste našimi online hosty. Združujeme české podnikatelky, podnikatele, zástupce českého průmyslu, zástupce českého exportu a také top management mezinárodních korporací. Řekl bych zkrátka, združujeme všechny lidi s aktivním přístupem k životu. Tyto firmy jsou obvykle nominovány odborným garantem mezinárodní ratingovou a scoringovou společností CRIF, Czech Credit Bureau. No a jsou to účastníci soutěží ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů a také dva klubové projekty Hellas New Encounters Club a Cosmopolitan Executive Hellas Ladies Club. A nemusím zdůrazňovat, ale o to raději to řeknu, že všechny tyto kluby založila Managing Director agentury Hellas paní Helena Kohoutová. V tuto chvíli bych chtěl poděkovat všem našim partnerům. Soutěže mají společný a jednotný hodnotící systém, založený na ekonomických výsledcích. Ten je unikátní a dává jasný pohled na stav a vývoj české ekonomiky. Tak a nyní si pojďme to, o čem jsem zde hovořil, povídat. Povídat z pohodlí našich domovů. Ani doba, která je nás nezastavila a nezastaví, abychom propojovali kontakty, abychom vás seznamovali se zajímavými lidmi. A dnes máme pro vás připravenou prezentaci, která se jmenuje Posviťte si na své obchodní partnery. A dříve než předám slovo tomu, který bude dnes prezentovat a který doufám také velmi rád čeká na vaše dotazy, tak bych ve stručnosti rád představil společnost CRIF Czech Credit Bureau. AS, ta je součástí celosvětové skupiny CRIF, která byla založena v roce 1988 a od té doby prošla velmi dynamickým rozvojem. Dnes působí na čtyřech kontinentech ve 30 zemích světa a má přes 4400 zaměstnanců. Vytváří služby pro více než 55 000 společností a 310 000 spotřebitelů. Firma nabízí rovněž komplexní řešení pro oblast řízení úvěrových rizik a pod značkou e-rating pokročilé nástroje pro hodnocení ekonomického stavu společností a municipalit. Tak, posviťme si na své obchodní partnery a já už teď
tak trochu online svítím na svého partnera, co do tohoto online webináře je to jediná tvář, kterou dnes budu vidět, pakliže jsem tady inicioval to, že si můžou naši uživatelé pro větší soukromí kamery vypnout. Tak jsem rád, že teď vidím aspoň ty dvě oči a face to face, alespoň online, tak jak bohužel budeme muset asi být zvyklí do budoucnosti, ale online prostředí je zatím pevné a my toto realizujeme. Proto tady vítám Jana Medelského, Key Accounta a Business Information společnost Skrivček Credit Bureau AS. Pěkné odpoledne. Dobré odpoledne, já moc krát děkuju za přivítání. My jsme moc rádi vlastně jménem celé podnikatelské platformy, že jste si na nás udělal čas. Doufám, jak jsem tady avizoval a chtěl jsem tak trošku navnadit tu a navodit dobrou atmosféru, že máte připravenou tu kávu nebo něco dobrého, jste v pohodlí své kanceláře nebo domova venku, dneska je velmi nevlídné počasí. Takže já bych po tomto svém úvodu vám v tuto chvíli předal za a velmi rád slovo, těšíme se na vaši prezentaci. Ještě jednou bych vám chtěl velmi poděkovat, že jste přijal naše pozvání a zároveň ještě jednou velmi srdečně vítám všechny naše online hosty a přeji vám velmi a velmi hezkou prezentaci. Máte slovo. Děkuji moc. Já taky moc krát děkuju za váš čas, že jste se na nás a já tam teď zkusím přepnout na moji obrazovku, jestli se mi to povede teda. Tak, vidíme. Tak, teď mám spuštěnou prezentaci, nevím, jestli ji vidíte. Ano. Vidíme. Super, moc krát děkuju. Taky děkujeme. Tak, pardon? Jenom jsem děkoval. Tak já bych chtěl tuto prezentaci udělat trošku jakoby interaktivní, takže, jak už říkal kolega, můžete mi napsat cokoliv do chatu. Potom já se budu snažit jakoby na ty vaše otázky nějakým způsobem odpovědět. Tak já jdu hned na další slide. Takže kolega už jsem představil, já se jmenuji Jan Medelský, jsem Key Account Manager pro Business Info, což znamená jakoby informace o firmách. Konkrétně, co se týká naší společnosti, tak opravdu už to tady zaznělo, jsme celosvětový, rozšířený na několika kontinentech. Mateřskou společnost máme v Itálii, která byla založena tady v roce 1988, což už tady zaznělo taky, a teď už jakoby k českému KRIFu. Český KRIF se řadí jakoby na dvě různá odvětví a já si teď vyzkouším teďkon tu vaši interaktivitu. Ví někdo, co má společnost KRIF společného třeba s financemi, nebo zná někdo společnost KRIF? Napište mi když tak jako do komentáře. Tak já teď nevidím, jestli tam máme nějaké komentáře nebo ne. Nemusíte se stydět. Zatím je to bez komentářů, myslím, že... Tak já budu pokračovat dál. Tak společnost KRIF v České republice na jedné straně vlastně je provozovatelem registrů pro finanční instituce. Takže provozujeme bankovní a nebankovní registr. Na druhé straně děláme i informace o firmách. To je, co se tady vlastně budeme dneska bavit. Hlavní teda náš produkt je KRIBIS, který je zaměřený víceméně jak pro finanční instituce, tak i pro firmy, živnostníky a tak dále. Dnešní prezentaci jsme zahrnuli, nebo je taková otázka, jak se stanoví obchodní podmínky odběratelům. Pokud budete stanovat platební podmínky odběratelům pocitově, anebo s využitím nějakých jakoby důležitých informací. Já vám teď zkusím pustit jednu ukázku, kterou teda používají i na obchodních školeních, ale bude to tak jako minutku a půl. Doufám, že mi neusnete, pokud ano, tak já vás zkusím potom zase probudit. Do
Just checking things out. Are you looking for something in particular? No, well, yeah. Something conservative. Yes. You got nice stuff. Thank you. How much is this? I don't think this would fit you. Well, I didn't ask if it would fit. I asked how much it was. How much is this, Marie? It's very expensive. It's very expensive. Look, I got nothing to spend in here. I don't think I have anything for you. You're obviously in the wrong place. Please leave. Tak, to byla ukázka z filmu Pretty Woman. Doufám, že určitě všichni znáte. A tam bylo krásně demonstrováno to, že pokud vy se řídíte pouze pocitem, že ten váš obchodní partner nějakým způsobem vystupuje, tak to nemusí být vždycky jakoby optimální. Nicméně v této ukázce bylo naznačeno to, že ten zákazník, který přichází do toho obchodu, tak vypadá nějakým způsobem, nicméně peníze má a je ochoten je utratit, nicméně ty prodavačky v tom daném obchodě nevyužily ten potenciál toho svého zákazníka. Ale vy se můžete pohybovat i na druhé straně trošku, protože další, kdo k vám může přijít, tak je zákazník, který naopak vypadá, že peníze má, nicméně reálně vlastně není tak bonitní nebo chce možná na vás udělat nějaký podvod, nedej bože. Já bych vám rád teda teď ukázal ještě jednu věc, nebo se spíš zeptal, jaké podmínky určujete vy svým odběratelům. Je to, já vám pomůžu, je to třeba splatnost faktury, tam může být, může tam být kreditní limit, takže do jak velkého limitu nebo do jak velké fakturace já toho svého zákazníka můžu pustit. Po případě, pokud se mi zdá ten odběratel nějakým způsobem nebonitní, tak můžu požadovat od něj nějaké zajištění. A to jsou vlastně jakoby tři podmínky, které určuje většina firem svým zákazníkům, jakoby odběratelům. Já mám pro vás teď takový malinký test, kde já jsem vám vybral tři firmy. Je to firma Humexin SRO, potom je to společnost Vývar Brothers SRO a Valmo.cz SRO. A teď si jenom představte, že jsme třeba prodejci nějaké zeleniny, takže velký obchod například se zeleninou, a přišli k vám tyto tři firmy, které žádají od vás, že od vás budou odebírat zboží v hodnotě 50 000 korun. A já bych teď od vás chtěl, abyste si někam vedle poznačili, anebo jenom v hlavě si nějakým způsobem uspořádali, které té firmě byste prodali to zboží za 50 000 a které ne, po případě, jestli všem třeba ano, anebo nikomu z nich. Tak já vám nechám jenom chviličku na rozmyšlení a jenom se zkusíme, jak by to vypadalo v případě, že se rozhodujete vlastně podle pocitů těm společnostem. Tak další otázkou je potom, jestli mi můžete napsat, v případě, abyste se nerozhodovali jenom podle pocitu, tak kde můžete najít informace po případě o vašich jakoby obchodních partnerech, což znamená o odběratelích, nebo jestli využíváte nějaké třeba metody
kde ty informace můžete použít. Já vám zase pomůžu trošičku. První je Justice, to je takový registr, kde vlastně najdete všechny firmy v České republice, ale využíváte i jiné zdroje, teď aktuální. Zase mi prosím zkuste napsat. Tak máme tam nějaké tipy? Zatím nemáme, můžu vám do toho jenom krátce vstoupit? Určitě. Byl byste tak laskavý a minimalizoval ten čtvereček, tu kameru, která je na obrazovce? Ví, tam bude. Určitě. Super. Děkuju moc. Tak jo, tak já budu pokračovat dál. Díky. Takže informace, které vy můžete nalézt na internetu, tak je právě buď to na té justici, pak je rejstřík živnostenského podnikání. Dále se můžete podívat, jestli ta společnost je nebo není v insolvenci, po případě, jestli je spolehlivý plátce DPH a exekuce. Kromě exekucí, které jsou placené, tak ostatní zdroje jsou veřejně dostupné, takže tam můžete čerpat informace a vlastně nějakým způsobem se rozhodnout, za jakých podmínek jakoby s tím svým odběratelem budete spolupracovat či nikoliv. Já jsem vám trošku ušetřil práci, takže já mám tady teď ty tři firmy. První je teda firma Humexin, kde jsme se podívali na justici, konkrétně do obchodního rejstříku, kde jsme zjistili, že víceméně jakoby žádné varovné třeba informace tam ani nejsou. Dokonce ani není evidovaný jako nespolehlivý plátce DPH. Já jsem za vás udělal i dotaz do exekuce, takže vím, že nemá ani exekuci. A dokonce není ani v insolvenci tato společnost. Pak jsme se podívali na Vývar Brothers, kde obchodní rejstřík vypadá taky v pořádku. Co se týká, já teď ještě kliknu tady na ten odkaz, protože ta fotka nebyla nebo nemusí být čitelná, takže se můžeme podívat, že Vývar Brothers je. Je tam pan jednatel, nějaký pan Vácha, pan Kotěra, dokonce se tam dozvíme i společníky, což je pan Vácha a má to dohromady s nějakou právnickou osobou My Food Center SRO. Tak, pak jsme zase se podívali na DPH, jestli je spolehlivý nebo nespolehlivý plátce, což je v pořádku, exekuce taky v pořádku, insolvence taky v pořádku. A u třetí společnosti, když jsme se podívali na to samé, tak já už to rychle proletím, obchodní rejstřík je v pohodě, tam máme nějakého pana Libora Sosku, společník je tam paní Dostálová, nespolehlivý plátce DPH není, exekuce jsou taky v pořádku, ale kde už jsme narazili, tak jsou insolvence aktuálně. Takže tímto způsobem můžete jakoby čerpat informace z veřejně dostupných zdrojů. Pokud narazíte na to, že ta společnost se nachází v insolvenci, neznamená to úplně to, že s ní nesmíte spolupracovat, ale je vhodné tam potom v tomto případě komunikovat s insolvenčním správcem. My jsme se snažili vám to trošku ulehčit, abyste nemuseli úplně jakoby vyhledávat takhle jakoby na tom internetu, a právě proto máme dostupnou aplikaci Cribis.cz, která nespracovává jenom těch pět zdrojů, které já jsem vám ukazoval, ale zpracovává jich více než 80 zdrojů. Z toho tam potom vyvozujeme více jak 90 negativních a doplňkových informací. Dokonce tam máme i 10stupňové hodnocení a doporučení kreditní limit. Takže skoro všechno, co já jsem vlastně říkal na začátku, co byste si měli a nějakým způsobem stanovit za podmínky s těmi odběrateli, tak vlastně v tom Cribisu naleznete na jedné stránce, na jeden klik. Já se jenom zeptám, máte k tomu nějaké otázky teď aktuální? Zatím ne, děkujeme. Dobře. Tak, já se teď s dovolením přepnu do živého Cribisu, teda k nám.
Tak, tohle to je vlastně naše aplikace Cribis, kterou já už jsem vám vlastně představoval minule. Všechny ty informace, o kterých my jsme se bavili v té prezentaci, tak vlastně naleznete tady opravdu jakoby na jeden klik. Takže jestli si pamatujete, měli jsme tam tři společnosti. S tím byl to Humexin, Vývar Brothers a Valmo. S tím, že Valmo jsme si dali, jakože může být nějakým způsobem, nechci říct nebezpečná, ale je to firma, která se nachází v insolvenci, takže je tam potřeba nějakého vyššího jakoby dohledu. A pak tam máme společnosti Humexin a Vývar Brothers. Humexin, když se podíváme na tu společnost do Cribisu, tak já ji tady můžu napsat i název jenom. Aktuálně se mi tady vyhledají dvě společnosti, jedna je v České republice, druhá je na Slovensku. My hledáme tu v České republice. Takže první, co tady máme, tak je vlastně report. V tom reportu jsou uvedeny vlastně základní informace, takže máte tam informace jak z obchodního rejstříku, tak ze statistického úřadu a tak dále. Můžeme se například podívat, že ta společnost byla založena v roce 2013. Máme tady nějakou kategorii obratu a tak dále. Když se nemíníš, tak už máme hodnocení společnosti. Takže máme tady 10-stupňový index, který nám ukazuje, jak moc dobře na tom ta společnost je, anebo není. Kde A1 bereme jako, že to je nejlepší hodnocení, Ečko je naopak zase nejhorší hodnocení. Dále jsou tady informace varovný a doplňkový, kde víme, že ta společnost nezveřejňuje účetní závěrky v termínu. To už je věc, kterou ve veřejných rejstřících moc jakoby nedostanete. Nicméně, když se podíváte zase potom na sbírku listin, tak tam se můžete podívat, jak moc aktuální ty informace jsou, nebo jak moc aktuálně ta společnost tam dává rozvahu a výsledovku. Víme ale, že ta společnost je i účastníkem soudního sporu. Máme tady nějaké základní zase informace o té společnosti. Máme informace o vlastnicích, takže to je ten Clever Day Investment, který byl teda, je napsaný i v obchodním rejstříku. A statutární orgán je tam Pavel Sedlák. Nicméně nic dalšího, další informace o té společnosti nemáme. No, ale já jsem tady zapomněl ještě říct jednu věc. My tady máme i semafor Cribis, který ukazuje, jak moc varovné nebo negativní informace u té společnosti jsou. Tady nám svítí zelený semafor, což znamená, že u té společnosti varovné informace nebo negativní informace moc nejsou, ale vidíme, že je tady oranžový skupinový semafor a tím my vlastně říkáme, že byť ta společnost se tváří navenek jakože je v pořádku, tak ale za tou společností může stát někdo, kdo moc jakoby v pořádku není. A právě proto my tady máme ještě jeden typ reportu a to se jmenuje diagram vazeb. Když klikneme na diagram vazeb, tak vidíme teda tady tu konkrétní společnost, vidíme tady i majitele jako Clever Day Investment a vidíme tady i pana jednatele, pana Sedláka. Když se podíváme na to číslo, tak tohleto číslo znamená, že pan Sedlák má dalších 215 vazeb někam dál. Pokud chceme vidět, jaké vazby to jsou, tak nám stačí kliknout. A teď nám to chvíli bude hrabat, ale nakonec se dozvíme, že pan Sedlák je v 216 dalších různých společnostech. A to projedu takhle na jednu stranu. A v tom diagramu vazeb my i vizuálně určujeme, jak na tom jakoby ty společnosti jsou. A což znamená, pokud je tam něco červeného, tak to znamená, že tam jsou nějaké zásadní varovné informace u těch společností. A pokud koukám dobře, tak u pana Sedláka se to množí tou červenou barvou. Což znamená, že ty společnosti nejsou na tom moc dobře.
Konkrétně se můžeme podívat třeba tady na společnost LS Real Trade, kde já, když zůstanu takhle na té tady myší, tak se mi ukáže, co ta společnost vlastně jakoby má. Vidím, že dluží státu, že je v konkurzu, historické informace tam byly, že byla předlužená, dokonce tam byl nějaký platební rozkaz, exekuce a tak dále. U pana Sedláka, když se podívám na to, jaký varovný informace má konkrétně jakoby pan Sedlák, tak je to tak, že má vlastně exekuci na obchodní podíl v nějaké společnosti a historicky bydlel na obecním úřadě, což nejsou moc jakoby dobré vyhlídky na spolupráci jakoby s touto společností. Nicméně já zase, když zavřu tyhle ty vazby, aby jsme to měli trošku přehlednější, tak dále tady máme jako majitele společnost Cloverdale Investment. A když rozkliknu, tak se můžu podívat, že i tato společnost, jakožto majitel, je navázaná na další společnosti, které mají taky červenou barvu, což znamená, že mají zásadní negativní informace. Já jsem vám tímto chtěl jakoby ukázat to, že to riziko, které vy postupujete při tom vašem obchodním vztahu, nemusí stát nutně jakoby na té společnosti, která žádá o tu spolupráci. Ale to riziko může stát jakoby i na těch osobách, které za tou jakoby společností stojí. Takže potom záleží na tom, za jakých podmínek, jakoby, anebo jestli vůbec s touhletou společností spolupracovat, či nikoliv. Máme tam ještě jednu společnost a to byla společnost Weaver Brothers. Tak a když se koukneme na report náš, tak report nám říká, že je to společnost, která má teda zelený semafor, dokonce i zelený skupinový semafor. Hodnocení je C1, což je průměr. Je to hodnocení jako střední riziko. Varovné informace tam nejsou úplně jakoby zásadně negativní, takže je to v pořádku. Když se jdeme níž, tak se můžeme podívat i na vztahy, kde vlastníkem je pan Vácha, dalším vlastníkem je My Food Center. Nalezneme tady i informace z rozvahy a výsledovky, pokud ta společnost zveřejňuje. A můžeme se podívat i dál, což znamená na předměty živností. Můžeme se podívat potom případně i na za nějaké zástavní práva, jestli má ta společnost a tak dále. Těch informací už je tam i víc. Nicméně, když se podíváme na diagram vazeb zase, tak se můžeme podívat, že Weaver Brothers nebo majitelem této společnosti jsou teda dvě osoby. Je tam My Food Center a pan Vácha. Já když rozkliknu oba dva, tak se dostaneme i k tomu, že My Food Center má něco společného s Rohlíkem. Konkrétně Rohlík je tam majitelem z 25%. Když se kouknu na tu skupinu trošku jakoby z dálky, tak tady se mi to moc nečervená. Kromě tady té společnosti, která je v likvidaci, může to být způsobeno třeba nějakým nákupem nebo něco, nějakou akvizicí. Nicméně Weaver Brothers je společnost, kterou já hodnotím jakoby dobrého obchodního partnera k případné spolupráci. Já teď překliknu zase zpátky do té mojí prezentace. Aha, pardon, tak já vám to tam překlikám ještě na ten konkrétní slide, co jsme tam měli. Takže tady jsme končili. Tak a znovu se vracím k těm třem společnostem Humexin, Weaver Brothers a Valmo. Na začátku prezentace já jsem vás žádal o to, abyste si buď to někam poznačili, anebo sami pro sebe řekli, s jakou společností
byste rádi spolupracovali? Nebo jaká společnost, s jakou společností byste nespolupracovali? Když jsme si ukázali ty informace, které se dají o těch společnostech najít, tak vlastně nemuseli jsme chodit někam daleko, ale z veřejně dostupných zdrojů u tady té společnosti jsme viděli, teda, že je v insolvenci. Společnost Humexin, tam je pan Sedlák, který má dalších 200 společností, který mají zásadní negativní informace. Pro mě to taky není jakoby moc dobrý obchodní partner. Jediná dobrá společnost na základě těch dat, co máme, tak je vlastně jakoby Beaver Brothers. Já se jenom zeptám, jestli, nebo jakou částku jste vydělali tady v tom příkladu, anebo naopak zase jakoby prodělali. Je tady někdo, kdo se opravdu trefil, že na začátku, že Beaver Brothers je ta společnost, která je vhodná jakoby pro tu obchodní spolupráci, nebo ne? Ano, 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 máme tady ano. Paní Zdeňka Škochová, ano, byla to jediná firma, kterou znám. Tak je to fajn, to jsem rád, že jsem se takhle trefil. Tak jo, takže každý se může jakoby říct, jestli v tomhletom příkladu prodělal nebo naopak vydělal nějaké finanční prostředky. Jenom jsem chtěl jakoby demonstrovat to, jak to vypadá, když se rozhodujete na základě pocitu a potom, když se rozhodujete na základě opravdových jakoby informací, například z toho našeho systému Cribis.cz. Já tu mám další dotaz, jestli můžu. Další dotaz. Uživatelka se tady poznamenala. Já bych prodala všem platba při převzetí zboží. Fajn, to je výborný postřeh. A na tohle to narážíme u spousty našich klientů, kteří jakoby žádají platbu dopředu. Nicméně není to něco, co by bylo jakoby dlouhodobě udržitelné v obchodních vztazích. Přijde čas, kdy ten zákazník vás stejně začne jednou žádat o nějakou splatnost a potom je na vás, jestli vy mu tu splatnost jakoby dovolíte, či nikoliv. Mám i informace od našich klientů, kteří vůbec neměli problém, že jim někdo zaplatil 3x, 4x v hotovosti a potom první faktura, co šla na splatnost, tak ta vlastně jakoby zaplacená nebyla. Takže je to o tom, jak moc věříte těm vašim zákazníkům, popřípadě opravdu o těch informacích, kolik těch informací vy dokážete získat o něm, abyste vůbec jakoby stanovili ty jednotlivé podmínky spolupráce. Mm-hmm. Já děkuji za dotazy samozřejmě. Jsem velmi rád, že reagujete na naše výzvy a pokud v této části k tomuto, řekněme, příkladu nebudou další, tak vám rád předám slovo a můžeme pokračovat. Za mě jenom já tedy v poslední době asi všichni sledujeme covidový semafor, tak jsem netušil, že se tady dneska budeme bavit o semaforu a diagramu vazeb, ale chápu to jako opravdu jedno z nejhlubších rozklíčování, co vůbec můžeme zjistit negativního na ty jednotlivé firmy. To mi přijde opravdu tedy jako velmi zajímavé. Ano, přesně tak. Jak já jsem psal v té prezentaci, tak opravdu tenhle ten zdroj, ten Cribis, je napojený na 80 různých rejstříků. K některým informacím se například ani jakoby nedostanete osobně, což může být například informace o těch soudních sporech, kde my čerpáme informace přímo z justice, ale je to tak, že každý den je vlastně na tom serveru nebo na těch internetových stránkách vypsaný, jaké jednání probíhají s jakými dvěmi společnostmi, jo, nebo mezi jakými vztahy. Což znamená, že ta informace je toho typu tady, já nevím, na soudu v Praze 10, číslo dveří ten a ten, tak probíhá nějaké jednání s tou a tou společností. A my ty informace dáváme dohromady a potom je párujeme jakoby k těm jednotlivým firmám.
Jo, takže není to tak, že by někde na internetu byla možnost, vyhledejme, jestli tato společnost je v soudním sporu nebo není, tak to vlastně jakoby nefunguje. Ale tím, že my ty informace pomalu ukládáme jakoby do té naší databáze, tak potom jsme schopni zase potom zpátky napojit jakoby na té konkrétní společnosti. Dobrá. Děkujeme, tak asi můžeme pokračovat. Tak této části zatím další dotaz nepřišel. Dobře, děkuju. Tak já mám tady, mezi tím jsem rozsvítil další slide, ten se týká jakoby monitoringu, protože já jsem vám ukazoval report společnosti, potom i diagram vazeb, ale máme tam ještě i jednu možnost a to je monitoring. To znamená vlastně, vy si můžete zadat už aktuální obchodní partnery, se kterými spolupracujete, a ty společnosti jednotlivé se vám budou hlídat z hlediska změn, které u nich nastanou. Takže můžete například zachytit změnu typu změnil se majitel, změnil se jednatel té společnosti, takže vím, že případně jakoby další smlouvy třeba může podepisovat už někdo jiný. A nebo jiné změny, jakoby, které nastávají u těch společností. Samozřejmostí je monitorování insolvenčního rejstříku, monitorování toho, jestli je spolehlivý plátce DPH a tak dále. Takže to je jenom takový slide tady na ukázku, jak to může být, když se seznámíte s tím obchodním partnerem, tak může vypadat jako ten muž vlevo, ale postupem času to může vypadat i to, že ta společnost se zlepšila, anebo naopak, ten, kdo na začátku vypadá na tom dobře, tak v průběhu času se může ta situace u něj zhoršit a je dobré ty změny sledovat v průběhu času. Takže nejenom na začátku, kdy nastavujeme ty obchodní podmínky, ale i v průběhu spolupráce s těmi jednotlivými obchodními partnery. Tak, to je jenom ukázka tady toho, co vůbec jakoby všechno ten monitoring obsahuje. Já už jsem to vlastně říkal předtím, máme to rozdělené do takových čtyřech událostí. Jsou to firemní, finanční, varovný a doplňkový informace a vztahy. Dají se monitorovat v Krybisu jak právnické osoby, tak fyzické osoby. Je to aplikace, která je zaměřená jak na Čechy, tak i na Slovenskou republiku. Takže najdete tam úplně všechny firmy v Čechách a u našich kolegů na Slovensku. Co se týká CRIFu, tak CRIF spolupracuje i s médií, takže tady jsem vám dal jenom takovou krátkou ukázku toho, jakým způsobem my vlastně ještě spolupracujeme například se Seznamem, který od nás čerpá data například o insolvenčních návrzích, jak to vlastně probíhalo v roce 2019 v porovnání jakoby s rokem 2020. Nicméně nespolupracujeme jenom se Seznamem na základě těchto insolvenčních jakoby dat, ale spolupracujeme například i s deníkem N. Já tenhle ten slide jsem si teda půjčil od kolegy, který rozkrýval například kauzu kauzu pana Soukupa. Dělali tady takový krásnýho pavouka na propojení na různé společnosti a tak dále. Dokonce, anebo jsme dělali, nebo kolega spolupracoval i na případu pana Křetinského. Takže to jsou vlastně informace, které můžete využít z Krybisu i například jakoby pro tyto účely. No a pro mě to je zatím vše v tuto chvíli. Já se zeptám zase, jestli má někdo nějaké otázky, aby jsme mohli zodpovědět. Zatím je to bez dotazů, uživatelé pečlivě poslouchají, případně mi napíšou, že děkuji moc, že se jim prezentace líbí, ale že zatím bez dotazů, takže děkuji, můžete pokračovat. Správně, no já už tam nic moc nemám, takže, takže tohle je můj poslední slide, po případě, jestli máte ještě nějaké dotazy vy, nebo pokud by vás...
Já v tuto chvíli bych vybídl naše uživatele, posluchače k tomu, že by se mohli zeptat i prostřednictvím mikrofonu. Myslím, že není důvod k žádným obavám, když se uslyšíme, nejenom když se vidíme na řádkách, když už se nemůžeme vidět. Takže pakliže byste měl někdo zájem, v tuto chvíli tedy vybízím všechny z vás, kteří tady jsou připojeni a vidím, že jste se, a to je také velice pozitivní informace pro vás, takový dobrý feedback, pane Medelský, protože naši uživatelé se nejenom připojili, ale nikdo z nich se neodhlásil. Já myslím, že to by z hlediska statistiky taky taková docela dobrá uživatelská věc. Takže 100% zásah v tomto případě bych tak typoval. A samozřejmě i reagovali, za což moc děkuji, a teď tedy vybízím k tomu, že byste si klidně mohli zapnout kameru nebo i nebo v podstatě hlavně ten mikrofon, představit vám vaši společnost a nějaký dotaz. Je to zcela dobrovolné, nikoho samozřejmě do toho nenutím. A ty dotazy, které tady vlastně byly, tak nejenom tedy mě, ale evidentně všechny z nás zaujal opravdu diagram vazeb, protože jsme zřejmě nikdo netušili, co všechno se dá. Já jsem z toho byl v jednu chvíli až pomalu šokován. Vazba na 215 firem, z toho už jsem nepochytil kolik, ale velká většina byla v červeném semaforu, tak to mi přijde poměrně šokující. Možná k tomu bych měl ještě takový malý poddotaz, doufám, že ne hloupý, jaká je aktualizace těchto dat, jak mohu vědět, že vlastně dneska pan XY je tedy na 215 firem a je další aktualizace, že si během období 3 měsíců zase jak se nezapíše v dalších firmách, kdy uvidím aktuální data, jestli to není hloupý dotaz. To je taky dobrý dotaz, ano, děkuju za něj. A co se týká aktualizace těch dat, tak záleží to na zdroji. Já v té prezentaci jsem říkal, že tam máme zhruba 80 nebo více jak 80 zdrojů a každý zdroj se aktualizuje jindy. Takže když to řeknu například insolvenční rejstřík, aktualizujeme denně, na denní bázi. Například potom, co se týká třeba různých jakoby dluhů, nebo které jsme tam měli, třeba dluhy od zdravotních pojišťoven, donedávna nám tam dávaly informace, tak to jsou vlastně informace, které jsou na měsíční bázi aktualizované ze stran, nebo byly aktualizované ze stran těch zdravotních pojišťoven. Takže opravdu záleží jakoby na tom zdroji. Ale víceméně, pokud se objeví jakákoliv aktualizace z toho daného zdroje, tak se snažíme v co nejkratší době ji zapracovat do toho Krybisu. Takže pokud jsme se koukali teď na toho pana Sedláka, tak opravdu to jsou aktuální informace k tomuto dní. Děkuji. Uživatelka Ivona Jiřávková, kolik stojí Krybis.cz pro případné uživatele? Já jsem čekal tuto otázku. Tak přišla. Je to strašně málo. Když bych to měl přirovnat, tak vlastně Krybis úplně v té základní verzi stojí jako jednodenní plat nějakého řadového zaměstnance, což znamená zhruba 1100-1200 korun měsíčně. Takže je to částka něco kolem 13-13,5 tisíc ročně. Dobře, děkuji. No. Tam k dispozici veškeré informace, které my jsme, nebo já jsem vám tady ukazoval, což znamená diagram vazeb, je tam report té společnosti a dokonce si tam můžete dát i některé společnosti do monitoringu. Je to omezené pouze počtem těch společností, na které vy se můžete podívat. Takže když bychom to měli říct, tak ta částka začíná na 13 tisících, může končit až na několika milionech korun, ale to už jsou úplně jiné potom počty těch dotazů. To už je asi velmi rozlehlý diagram vazeb. To už, ano, chodí nám další dotazy, takže rozhodně chci, aby se dostalo na všechny. Uživatelka náš host, paní Iva, nebyla jsem od začátku přihlášená, zajímá mne vazba na ARES. Je to v reálu funkční? Toto je o několik levelů výše. Tak pokud myslí ten vazba na ARES, tak my čerpáme vlastně jakoby z tohoto zdroje, takže to jsou vlastně aktuální informace, které vynaleznete na tom zdroji, tak jsou vlastně propsané i do té naší databáze. Takže pokud jsem zodpověděl takhle ten dotaz, nevím, jestli to bylo úplně přesně. Uvidíme, já se přesunu s vaším dovolením. Ano, je tady, že děkuje. Děkuje, byl to ten dotaz. Další uživatelka Zdeňka Škochová. Lze si od vás vyžádat jednorázové info k jednomu odběrateli?
Jednorázové info k jednomu odběrateli. Tak, pokud se domluvíme my dva, tak ano, jinak ne. Většinou se snažíme, aby s tím naším nástrojem, s tím Cribisem klienti pracovali aktivně nějakým způsobem. Je to například i z toho důvodu, jak já jsem říkal, že je tam možnost se zadat firmy do monitoringu. Takže na to, aby vlastně ten uživatel se tam ty firmy mohl zadat, tak vlastně musí mít jakoby přístup do toho monitoringu a ta minimální částka je tam opravdu něco kolem těch 13 000 korun, jako my jsme se bavili. Takže není problém propojit a zároveň tady odpověď paní Zdenka Škochová rozumí a velmi děkuje. Tak pokud se domluvíme na to, tak můžeme poskytnout nějaké testovací výstupy jakoby z toho Cribisu. Výborně, výborně. Tak já bych možná si počkal na poslední, pakliže by tady byl ještě dotaz. Jsem velmi rád a věřím, že i vy, že uživatelé reagují a vaše prezentace je velmi zaujala a já tady už vlastně dostávám odpovědi, že tomu tak je, že moc děkuji a zatím asi všechno je všem jasné. To znamená, jestli je to i pro mě signál, že bychom ukončili dnešní online webinář, tak ještě si počkám poslední minutku, jestli není nějaký dotaz a v tomto případě další, že moc děkuje. Tak tímto asi to děkuje je nejpodstatnější. A já budu samozřejmě jménem podnikatelské platformy děkovat také. Já jsem na začátku říkal, že naše webináře nahráváme a zveřejníme, takže všechno, co tu bylo řečeno, tak vlastně si můžou uživatelé znovu poslechnout, případně samozřejmě propojíme kontakty na vás, a protože tady byly opravdu dotazy asi, které jsou poměrně unikátní, tak bude asi nejlepší, když se propojíte navzájem a předáme vlastně si informace. Dobře, určitě. Kontakt na mě byl když tak na začátku prezentace, takže pokud byste měli jakékoliv dotazy, tak mi můžete napsat e-mail a já se budu snažit je zodpovědět. Dnešním webinářem nás provedl Jan Medelský, Key Account Business Information, CRIF, Czech Credit Bureau. My si toho nesmírně vážíme. Já vám děkuji za váš čas, znovu máme o čem přemýšlet a já bych vám popřál, co vám můžu popřát, hodně zdraví a klidné časy. Já vám taky přeju hodně zdraví, hlavně v těchto časech a přeju vám, abyste se dobře rozhodovali na to, s kým budete spolupracovat. Děkujeme, zároveň se loučím a děkuji všem uživatelům, kteří se dnes přihlásili jménem mým, ale především jménem tedy Heleny Kohoutové podnikatelské platformy Hlas. Vám přejeme hodně zdraví. Budeme vás informovat o dalších webinářích, ať už na našich sociálních sítích. Ten nejbližší je hned ve středu, a to od 20:00 společnost Harmonello Jana Benedová. Budeme se bavit o tématu zdraví a prevence, kráse a o tom, aby jsme zůstali všichni fit, což přeju i našemu dnešnímu hostu, ale vám všem, dámy a pánové, mějte se moc hezky a optimismus prosím. Mějte se hezky a děkujeme. Naschledanou. Naschledanou, děkujeme. Děkujeme.